Miloš Knorr! Hezký večer, dobrý večer, že se na mě tak hezky díváte. Já jsem si s vámi přišel víceméně spíš vyměnit pár názorů, protože já fakt jako nerozumím některým reklamám, třeba v televizi. Teď pán se usmál, ten tomu už nerozumí teď. Takhle. Mně některé reklamy jsou až zavádějící. Třeba příklad, já budu uvádět rovnou příklady, protože to bude nejlepší. Třeba teď jsem jako slyšel nedávno. Tento týden v Lidlu funkční cyklistické tričko. Jak jako funkční? Jakože na tom kole za mě šlape, nebo má rukávy a fakt se tam dají prostrčit ruce, nebo je na něm třeba někde zip a on opravdu funguje? Nebo... Tak asi jenom debil by si kupoval nefunkční tričko, ne? Podle mě nefunkční tričko už je hadr, že jo? Je tento týden v Lidlu hadr, jo? Ale zase na druhou stranu, když si kupuješ cyklistickou výbavu v potravinách, co čekáš? Jo, ten posun těch sortimentů je vůbec jako další zavádějící věc. Třeba moje manželka, ta je úplně ujetá na Chibo, jo? My máme z Chiba úplně všechno. Ty podle mě v té kavárně se už úplně zbláznili. My máme koberce z Chiba, jo? My máme lustry z Chiba, my máme kompletní nábytek do koupelny z Chiba, jo? My máme župany, pyžama, spodní prádlo, svrchní prádlo, podprsenky. Máme všechno z Chiba. Jestli chceš dát kafe, máme kafe? Ne. To jsem zapomněla koupit. Ty, a jak někdo může v kavárně přinést domů dva žoky prostě prádla a dalších věcí a zapomenout na kafe? Nebo koho třeba přesvědčí k nákupu Argin Maxu? Doktor Radim Uzel. Ne, skutečně tam velice vážně hrozí, že až si ten prášek budete brát, že si vzpomenete na ten jeho obličej. A už se ti nepostaví nikdy. Nedej bože, že ještě se přivalí ta Janička a řekne, tvoji pomoc já už znám, Karle. To seš v hajzlu úplně. Jsou strašně zvláštní věci, nebo banky třeba, jo. Banky, to je taky úplně podivnost. Podle mě z reklam na banky musíte nabít jednoznačně dojmu, že není lepší od vás, než si v nějaké bance půjčit a pak to převádět z jedné banky do druhé, protože vždycky v té jiné mají lepší úrok než u vás. Jo, a teď bacha, teď už si nemusíte půjčovat jenom jako u bank, můžete si půjčit i na zonky, od lidí. Jako by to bylo něco, jako že ty lidi to nechtějí už zpátky, jo, ale to půjč od lidí, už to nikdo nechce. Jo. No ale pořád je ještě pár lidí, kteří třeba mají s tímhletím problém a bojí se, jo, třeba, že se zadluží nebo co, tak hned máš reklamu na kruk, jo, zavoláš do kruku, jo, když máš problémy to splácet a tam jsou fajn lidi, stejně jako ty nebo já, jako tomu rozumějí ty lidi prostě, a nějak to urovnají, prostě nějak to urovnají. Tobě zůstane auto, dům, všechno ti zůstane, všichni jsou vysmátí a ty to z toho kruku to zaplatěj. Jo. Nebo nedávno jsem třeba slyšel, nějaká reklama na mixer, nebo co, a začínalo to, že nějaká paní říkala, jak by to na světě vypadalo, kdyby tady vládly ženy? No já si říkám, no asi dost na hovno, protože hned v reklamě předtím nějaká jiná, jak její kolegyně říkala, že už nerozumí ani vlastní vagině. Co tady chce řídit? Další věc, co mi trošku vrtá hlavou a možná už poslední, protože to nebudu zbytečně natahovat, jo. To jsou tampony, vložky, jo, to je pro nás... Jo, jenom jsem viděl, nějaká paní říkala, nějaká doktorka, jo, říkala, jako gynekoložka doporučuji ženám používat tampony během noci i při silné menstruaci. Ty vole, kdy jindy? Helejte, na nás působí reklama jako na vložky nebo na tampony strašně divně, protože my z toho musíme nutně nabít dojmu, že není nic lepšího a šťastnějšího, rozjásanějšího, než právě menstruující žena. Jo? Jakoby to, že v sobě máte ten tampon, vás na 2-3 dny udělá nějak v pohodě. Jo? A ještě říká, že s váma můžeme jít klidně třeba na tenis, jo? Do přírody, skákat z letadla můžete. Můžete jít na diskotéku, kde se budeme bavit s přáteli až do rána, protože vy se cítíte bezpečně a můžete se volně pohybovat. Takhle na nás působí ta reklama, ale upřímně, ruku na srdce. Chcete všechny tyhle aktivity dělat s někým, kdo se zrovna chová, jako by měl krámy?